Já nechci z Alzáka dělat chudáka, by nikdo na světě, jako mne na švětě. Na stranu druhou zas já mít jeho hlas, tak asi nelením a hned se zastřelím. Vždyť on je chudák celý zelenej, jako dítě jistě nechtěnej. Kdo z nás vůbec ví, jak vlastně vznik? Nejspíš, když tušková baterka s žábou měla styk. A holky ve škole ho vždycky jen odmítali. A když se ptal proč, tak si nejdřív už je zacpali. A pak mu řekli, co si ze mě děláš srandu snad. Teď ty vypadáš, jak kdyby správně z Marzu spad. A dál ho měli za sketu. A radši šli na rande s Honzou z basketu. Co brat uměl, já nechci salzáka dělat chudáka. Vy nikdo na světě, jako ne na štvětě. Za stranu druhou zas já mít jeho hlas, tak asi nelením a něco zastřelím. Sehnat práci pro něj byl horor, až jednou dorazil na pohovor, kde když slušně pozdravil, tak mu řekli jen, a nevy máte tak blbej hlas, to použijem. A když se ptal, zda nechtějí přečíst jeho rezime, tak vůbec váhání řekli, pane, radši ne. A snad lidaj poslední ránu jeho životu, tak ho navlíkli do popelnice ze šrotu. A jeho úkol si dá číst, jako podněcovat vztek a nenávist. No prostě dream job, nechci salzáka dělat chudáka, i nikdo na světě, jako ne na štvětě. Na stranu druhou zas já mít jeho hlas, tak asi nelením a hned se zastřelím. Já nechci salzáka dělat chudáka, i nikdo na světě, jako ne na štvětě. Jenže sám chodí spát, nikdo ho nemá rád, tak na to vzpomeň, než ho příště prokleješ. Děkuju.